Dobré ráno, tak já jsem se docela hezky vyspala, proto také jsem v 7 prostě zamáčkla budíka a spala jsem dál, protože večer jsem nemohla usnout, to brnění bylo pořád docela silný. A teď to vypadá, že zatím nezabrnilo. Tak jsem si řekla, že to oslavím nějakou dobrou snídaní. A dobrá snídaně je pro mě sladká snídaně. A tak přemýšlím, líbance, palačinky nebo wafle. Těsto je stejný skoro, asi to budou wafle. Tak já jdu na to a doufám, že i tenhle den už bude takovejhle pohodovej, bez brnění. Člověk by neřekl, jak to dokáže zkazit náladu nebo znepříjemnit den, taková blbost. No, ona to blbost není, ale mě to teda včera, já předevčírem fakt trápilo. No a určitě se pak půjdu projít, pokud mi bude dobře, protože potřebuji chodit. Já ty procházky miluju. Martin je dneska celý den v Praze, no tak půjdu sama. Tak to je moje snídaně. Žláčku budu přidávat, však jsou ty wafle teplý, tak by se mi rozstávala. No a jdu si zase chvilku číst. Já vím. Už mě znáte. Víte, že když já se začtu, tak čtu. Tak dobrou chuť i vám, pokud třeba zrovna snídáte. Chtěla jsem vám ukázat, jak se mi tím, jak jsem teď nosila tuhle paruku ve vlhku a zmokla jsem v ní dokonce, tak jak se fakt zvlnila přirozeně. Protože jsou to prostě pravý vlasy. A já teď jsem tady na rozpacích. Co mám jí udělat? Mám ji teď vyprat a vyžehlit zase do hladka. A pak jsem si říkala, to je celá škoda, že ještě jako voní, protože bohužel, nebo bohu dík, paruky se nemastí jako vlasy, protože vlastně tam nejsou žádný vlasové kořínky. Tak jsem si řekla, že ji možná zkusím ještě víc navlnit, ještě ji chvilku nosit navlněnou a pak ji vyperu a vyžehlím do hladka a vyfénuju. Tak asi dneska půjdu navlnit tuhletu mikádovitou a myslím, že jí to taky bude slušet. Ona už teďko, jak se zvlnila sama, tak vypadá tak jako docela šik. Tak jo, tak já to udělám a pak se v ní půjdu projít. Ještě než se vrhnu na paruku, tak jsem si řekla, že by bylo dobrý si udělat nějaký oběd. A mám chuť na něco rychlého a na to, co jsem vždycky měla ráda. A to budou bramborové placky. A já potřebuji sdělat tohle bílý tofu, který už je na hranici spotřeby. A chtěla jsem mě dělat něco sladkého, nakonec nějak to nevyšlo. Takže já ho teď rozmixu s vodou a do té vody přidám těsto na bramborové knedlíky a udělám z toho placky. A pak mi Blanka Nováková v komentářích připomněla jeden můj oblíbený rajčatový recept. Je to vlastně takový, říká se tomu ukrajinský salát, ale prý na Ukrajině o tom ani neslyšeli. A patří do něj rajčata, česnek, majonéza a dřív jsem dávala uzený sýr, teď dám uzený tofu najemno nastrouhaný a celý to smíchám. A to už vám všechno ukážu jenom vlastně videem a podmaluju muzikou. Jsem ráda, že se vám ta muzika líbí. Já jsem si ji vybrala na YouTube a přišla mi hrozně uklidňující. Jmenuje se Eternal Garden. A vždycky, když někdo píšete, tak vám dávám odkazy, protože se vám líbí taky, stejně jako mě. Tak já jdu na to a už vám do toho nebudu kecat, bude vám do toho hrát jenom muzika.
Tak tady jsou ty bramborové placky. Dají se dělat místo tofu s tvarohem, úplně stejný postup. Tvaroh, voda, bramborové těsto. Tady už jsem si přendala, protože chci hezky nafotit ten salát a jdu to nafotit a sníst. Tak takhle nějak už je to připravené na nafocení a já myslím, že v sobotu v jeho českých denících budete mít dva tipy na rajčatový saláty. Já jsem se trošičku namalovala a teď si jdu udělat tu paruku. Už tady rozehřívám žehličku jenom na 130, protože přece jenom jsou to takové mrtvý vlasy, i když živý vlasy. Tak první si tu paruku rozčešu takhle venku a pak si ji nasadím. A vlastně si to budu dělat, jako kdyby to byly moje vlasy. Já jsem sama zvědavá, jak to dopadne. Pišinku trošku na bok. Ještě to pročešu. Teď už se nebudu koukat na vás, nebo jako tady nahoru, ale tady do zrcadla přede mě, protože abych si nespálila. Přece jenom dělat to po paměti neumím. Ještě mě napadlo, že jsem měla nafotit před a po, tak já to na chvilku zastavím, udělám fotku. Pokračujeme. Jo, vypadá to dobře. Teď ještě tuhle stranu a zezadu to asi udělám na sundaný paruce, tam se mi špatně dostává. Co? Jiný trošku. A pak to zopak dorovna, jasně. Že tady možná trošku přidám něco vzadu, to udělám, až to sundám, ale jinak já jsem spokojená. Můžete to rozčísnout trošku. No, paruka je zase jiná. A teď jsem si ji pověsila tady na sušák a tady ty zadní udělám už ve stole. Je skoro jako kadeřnice. A ruka je natočená a jsem z toho docela nadšená, jak se s tím dá takhle jako experimentovat. Já vyrážím ven a vzala jsem si, já jsem od ženy Bohyně mám několik šatů a tyhle ty s těma širokýma ramínkama mám teď troje a tyhle vínový jsem ještě letos nevytáhla, tak jsem je vytáhla teď. Tak já vyrážím ven a doufám, že vám ještě něco ukážu z Budějic. Prohlídku města začínám nahlédnutím do zahrady Worterova domu, protože tam měly být umístěné ty betonové sochy. Zatím tam nic není. Tak už se můžeme podívat na tu naší krasavici, na tu naší černou věž, ke který se pomalu vydáme a jak jinak ulicí u Černé věže. A proč černá? No to se přiznám, že jediný jsem úplně nevypátrala. To by mě zajímalo, proč nesla jméno Černá? Možná kvůli hladkým neomírtaným fasádám? Netuším. Pokud to víte, budu ráda, když mi to dáte vědět. Jinak tuto věž stavěli 28 let
Stavba začala v roce 1549 před západním průčelím kostela svatého Mikuláše. Dokonce se tam muselo zbořit několik domů. Vedením stavby byl pověřen italský stavitel Hans Spatz, někdy se mu taky říkalo Giovanni Spatio, no a nebo Mr. Hans. Kámen do základu byl láman v městském lomu u ohrazení a stavilo se to opravdu takhle dlouho a dokonce se tam i vyměnili ty stavitelé, protože ke konci vedl stavbu Fogarelli, jestli to dobře čtu, anebo říkám. Jinak věž má půdorys čtvercový o hraně 11,6 metrů, dosahuje výšky 71,9 metrů a je rozdělena do 9 podlaží. 6. a 7. podlaží nesou zvony, největší z celkem 5 zvonů je Boomerin z roku 1723 o hmotnosti téměř 3,5 tony. To si představte, to je fakt nákladňák. A vznikl přelitím asi o tunu těžšího jmenovce z roku 1507, původně visícího v kostele svatého Mikuláše vedle. A nejmladším je budvar z roku 1995. Další dva zvony jsou zavěšeny ještě v Lucerně Báně. V 9. podlaží měla být rodina Věžného, ten dbal na běžnou údržbu věže, hlásil pohyby vojsk a požáry. A spolu s pomocníky měl na starosti i hlášení o čase. K jeho měření sloužily hodiny, instalované poprvé v roce 1606. Černá věž je volně přístupná, můžete si tam vylíst, ode mě to nečekejte, udělala jsem to jen jednou v životě. Možná to někdy zopakuju, ale to bude muset být velice výjimečná situace. Nemám ráda ty schody nahoru, jsou takové průhledné a já to prostě nemám ráda. Ale pozor, jak se můžete tady dočíst na ceduli, platí se až nahoře. To říkám záměrně, protože jeden čas tu byli vykukové, kteří vybírali vstupné dole. Vy jste se pak vyfunili až úplně nahoru a tam po vás ho chtěli ještě jednou. Tak prosím vás, dole nikomu nic neplaťte a vylezte si až nahoru a tam teprve zaplaťte. Tak pokud vylezete, jste dobrý. Já to možná někdy zkusím, ale teď určitě ne. Teď se s vámi půjdu kouknout na náměstí. Na náměstí jsem vám totiž ještě neukázala novou, ona není úplně nová, už tam pár, možná týden 14 dní, já se přiznám, že jsem ten začátek úplně nepostřehla, výstavu velkoformátových samolepek s názvem Voda v krajině jižních Čech, spoutaná i nespoutaná, kdysi a dnes. Fotky jsou od pana Bindera a texty od pana Kováře. Můžete se projít, pokochat a je vidět, že pořád držej. Ale my z náměstí půjdeme dál. Když už jsem vám ukázala černou věž, tak vám ukážu ještě věž bílou. A u ní dokonce vím, proč se jí říká bílá a odkdy. Věž, které Budějčáci už běžně říkají bílá, se až do roku 1985, prosím, nazývala klášterní věží nebo dominikánskou věží. Je to barokně upravená hranolová věž a je součástí bývalého dominikánského konventu v Českých Budějovicích. Měří 51 metrů a jde o druhou nejvyšší věž ve městě. No a proč se jí říká bílá? Protože od roku 85 se v zahradě pod věží konaly koncerty a jmenovalo se to koncerty pod bílou věží a muzy pod bílou věží. Já si je pamatuju, protože i v 90. letech, kdy jsem se přistěhovala do Budic, tady pořád ještě byly. No a to se nějak jako spojilo a začalo se věži říkat bílá věž. I když vlastně to vůbec nesouviselo s barvou fasády, protože to neodráželo historickou skutečnost, protože ta bílá fasáda byla jen posledních pár let, původně totiž byla barevná. A navíc prý bílou věž tady v Budějcích máme a říkala se tak hradební věži u Malše. Tak na tu se taky budu muset jít podívat.
A k dominikánskému klášteru přiléhá také kostel obětování Panny Marie a patří oba mezi nejstarší gotické památky v Českých Budějovicích. Klášter založil Přemysl Otakar II. V roce 1265. A možná zajímavostí je socha, která je kousek od Bílé věže. Ono na ní vlastně není zas tak nic moc zajímavého, protože sochy s vyjevením Ježíše na kříži jsou všude. Ale pozor, tady je zajímavá lebka, která leží u nohou Ježíše, protože v Budějicích se říká, že když si maturant nejde před maturitou šahnout do těch očních jamek, tak neodmaturuje. Takže vidíte, jak už ty oční jamky se zvětšují a zvětšují, protože lidi rádi věří pověstem. Tak co, Budějčáci, odmaturovali jste? Stáhli jste si? A já se s Bílou věží v zádech přesouvám o kousek dál, blíž k mému domovu, protože jsem něco včera slíbila. Tak schválně, hádejte, kam jsem došla, kdo to tady poznává. Já doufám, že se vám dnešní výlet k Černý a Bílý věži líbil a já jsem na něco si vzpomněla. Jsem totiž u budovy knihovny a protože jsem slíbila, že ten kamínek se sovičkou zůstane tady, tak ho lovím ve své kabelce. Mám ho. Tak tady je moje sovička a nechávám ji tady na stromě u knihovny, kde si projděte ten parčík, je moc hezký a možná tady ještě najdete moji sovičku. Už je tady umístěná ve stromě. Tak jo, tak se mějte hezky, mně je už úplně skoro dobře, tady koukám, že mi stojí vlasy. A jdu domů, dám si něco dobrýho a sestříhám tenhle vlog. Dneska se fakt pokusím jít spát dřív, protože snad už mi to nohy dovolej. Tady na stromě u vědecký knihovny na sadech skončila moje sovička. Já už jsem zpátky doma, jdu si dát meloun, nahraju ještě otázky a odpovědi do bonusového videa, který bych ráda zítra dotočila, sestříhala, aby z toho co nejdřív dostali. Já se omlouvám, nějak prostě to nestíhala jsem a hlavně, když mi nejde dobře, tak já prostě to nedokážu dělat tak, aby tam nebylo cítit můj smutek. Ale vidíte, že dneska už je mi fakt fajn. Neříkám, že je to úplně jako 100%, je to 98, jako jednou za čas to takhle jako probrní, ale co je, to už nic není proti tomu, co bylo za ty dva dny. Takže já si jdu tady vychutnat meloun. Musím teda trošku dávat pozor a nejíst moc pecek, nebo skoro žádný. Tak já si to očistím, to kvůli tím střevům. No ale jinak je mi fakt fajn a mám se hezky. Takže to asi dneska bude konec tady toho vlogu. Já se s váma těším zase zítra. A prozradím, že asi budu malovat henou a nejenom sebe. Tak se určitě koukejte. No a potom vlastně nevím, ty dva dny, jak stihnu se stříhat, protože mě čeká výlet takový malý do Prahy. Přiletí moje kamarádka z Ameriky, kterou jsem dva roky neviděla, moje nejlepší kamarádka. A ještě jsem se domluvila, že Hanička přijede s dětma do Prahy a asi půjdeme v pátek do zoo, takže uvidím i Áňu, jupí! Tak jo, tak se mějte, sledujte mě. Můžete mě sledovat i na Instagramu, i když s ním moc neumím. A hlavně mě tady odebírejte, tak mějte se a krásný léto všem. A meloun je skvělý. Miluju melouny. Líbil se vám můj vlog? Chcete mě podpořit? Pozvěte mě na kafe. Odkaz najdete dole pod videem.